Smog je prostě znečištění ovzduší různými nebezpečnými látkami. V tuhle chvíli ve našich městech je tím největším problémem vlastně kouř automobilů ze spalovacích motorů, který obsahuje různé karcinogenní látky, které se dostanou hluboko do plic a můžou tam způsobovat v krátkodobé i dlouhodobé problémy. Proč vzniká smog jenom někdy? Proč nevzniká celý rok? On může vznikat celý rok, ale v podstatě to závisí na povětrnostních faktorech, na tom, jestli fouká vítr, nefouká vítr, jestli je inverze nebo není. Takže často ty smogové situace vznikají v zimě, kdy prostě ty povětrnostní podmínky jsou takové, ale existuje i letní smog, kde se tvoří přízemní ozon, který je taky nebezpečný, když trošku jiným způsobem. Smog má nějaké poměrně nepříjemné zdravotní důsledky, a to je ten důvod, proč tím zabýváme. Které to jsou a koho všeho se týkají? Jednak jsou tam teda akutní dopady, to znamená, to je to, co cítíme všichni, že se nám trochu hůř dýchá, palí nás v krku. Ty dopady akutní jsou zejména závažné pro lidi, kteří trpí astmatem nebo některými kardiovaskulárními chorobami nebo chorobami dýchacího systému. Ale pak jsou tam ty dlouhodobé dopady, které jsou vlastně svým způsobem mnohem nebezpečnější, protože si jich nevšimneme na první pohled. A tam vlastně je dobře známo, že kouř z automobilů, zejména z dieslu, je karcinogenem, to znamená způsobuje nebo zvyšuje riziko rakoviny, zejména plic. A vlastně jsou odhady Světové zdravotnické organizace, které ukazují, že dlouhodobý život vlastně v místech, kde dochází ke vzniku smogu, může zkrátit život až o 20 měsíců. V průběhu smogové situace přepočítáno zhruba na milionové město za den smogu umřou až 2 lidi, statisticky vzato, což třeba v porovnání s dopravními nehodami je vlastně výrazně vyšší číslo, i když to tak na první pohled nevypadá. Takže ty dopady jsou jednak akutní, jednak chronické a oba jsou velmi závažné. Takže se dá říct, že je to skrytější nebezpečí, ale o to vlastně větší a mělo by se řešit. Přesně tak. A vlastně to nebezpečí je i v tom, že to není na první pohled vidět, že to je něco, co probíhá dlouhodobě. Můžeme nějakým způsobem snížit emise a to smogové nebezpečí? Určitě můžeme a tím primárním je prostě omezování těch zdrojů. To znamená, pokud jsou hlavním zdrojem auta, to znamená individuální automobilová doprava, tak musíme přemýšlet, jak ty lidi dostat z automobilů do nějakých jiných způsobů dopravy. Čili pro nás zejména do městské hromadné dopravy. V Praze máme metro, tramvaje, v jiných městech máme trolejbusy a další prostředky a to by mělo být tím hlavním cílem. A co jsme pro to jako Zelení už udělali? Kromě toho, že jsme snížili v Praze a v Brně cenu celoroční jízdenky, tak teď vlastně je i možnost, aby v průběhu smogové situace byla MHD úplně zdarma a tím pádem, aby minimálně odpadla ta finanční překážka toho použít MHD. Což je pěkná pozitivní motivace. Bude to ale stačit nebo potřebujeme nějaký dlouhodobější řešení ještě? To asi uvidíme, jestli to bude stačit. Je to jedno z řešení. Další řešení potom můžou být samozřejmě nějaká restriktivní řešení, takže omezení vjezdu aut do center měst v průběhu smogové situace. A samozřejmě, co se smogu týče, tak tam můžou být úplně dlouhodobá řešení, změna technologie toho, jak ty auta vlastně fungují. Takže třeba elektromobily samozřejmě k tomu smogu nepřispívají. To hlavní, co byste si měli vzít z tohohle videa, je, že my všichni můžeme udělat něco pro naše zdraví, ale taky pro zdraví všech lidí kolem nás. A to je nechat auto doma a přesednout na tramvaj, na metro, anebo konec konců i na ten autobus. A díky tomu nejenom, že můžeme zachránit několika lidem v průběhu smogové situace život, tak taky můžeme naše jednotlivé životy prodloužit až o několik desítek měsíců. A to stojí za to, protože zdraví máme jenom jednou.